František Saleský. Úvod do zbožného života. Kapitola 21. Závěr tomuto prvnímu očišťování. Když si učinila toto slavnostní prohlášení, dávej pozor a otevři uši svého srdce, abys v duchu slyšela slova rozhřešení. Jak je z trůnu svého milosrdenství nad tebou pronese sám Spasitel, tvé duše tam nahoře v nebi, přede všemi anděli a svatými. V tu chvíli, kdy v jeho jménu tě rozhřešuje kněz zde na zemi. A celý tento zástup blažených bude z radosti nad tvým blahem zpívat nevýslovně jásavý chvalospěv. Všichni tvému opět omilostněnému a posvěcenému srdci vtisknou políbení pokoje a společenství. Ach, Filoteo, podivuhodnou a zdařilou smlouvu uzavíráš s jeho božským majestátem. Vždyť tím, že se mu sama vydáváš, získáváš jeho i sebe pro věčný život. Zbývá už jenom, abys vzala do ruky pero a ochotně podepsala zápis o svém prohlášení, a pak, abys šla k oltáři, kde zase Bůh podepíše a stvrdí tvé rozhřešení i svůj slib, že ti dá ráj. Svou svátostí dá sám sebe jako posvátnou pečeť a přitiskne na tvé obrozené srdce. Zdá se mi, Filoteo, že takto bude tvá duše očištěna od hříchu i od všech náklonností k němu. Jelikož však vinou naší slabosti a žádostivosti se tyto náklonnosti snadno v duši obnovují, žádostivost totiž můžeme umrtvovat, ale pokud žijeme zde na zemi, úplně ji neumrtvíme. Dám ti některé pokyny. Budeš-li se jimi náležitě řídit, uchrání tě napříště od smrtelného hříchu i ode všech náklonností k němu tak, aby v tvém srdci již nikdy nemohl mít místo. A protože stejné pokyny slouží také k dokonalejšímu očišťování, chci ti říci, ještě než ti je sdělím, něco o té úplné čistotě, k níž tě chci vést.